Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u hedvábné mapy a spolu si teď můžeme zodpovědět na několik otázek. Cítím tři otázky a já si tady připravím tuhle divinační desku. Figurku černá nám vychází, což je řekněme barva vnitřních změn, velkých změn, které můžeme nastolit, taková silně transformační figurka. Tak uvidíme, kam nás to šoupne. Utáhnu ještě kostky. Cítím. Takhle a takhle. Tři barvy. A potřebujeme k tomu samozřejmě i tyhle ty skriptíčka. Samozřejmě hra Hedvábná mapa je k dostání na Gamecrafter. Odkaz je v popisku videa. Dá se to použít právě jako divinační pomůcka pro sebe sama. A nebo jako společenská hra v úvozovkách, kde se věští. No, tři otázky. Za co máme poděkovat? Mi chodí. S čím můžeme počítat? Jako druhá. A jako třetí. Mi chodí vánoční dar. Něco, co bude ziskem. Spíš dárkem o těch Vánocích pro nás. Tak jo, tak jdeme na to. 11, 13, druhý hod, 7, 27, v druhé otázce, 8, 10 a k třetí otázce. Osmnáct. Tak jo, tak se jdeme podívat na otázku, za co máme poděkovat. Hodí mi začít od brány do duše. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Takže jsme v cestě, zapomeňte. A 27, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Dovednosti. Dovednosti. Tak nejdříve si přečteme to, co říká cesta zapomeňte. Klíčem ke šťastnému životu může být zapomnění. Ne zapomnění ledajaké, ale zapomnění, které vám pomůže rozšířit víru v to, co vás přesahuje. Zapomnění, které dává růst tajemství. Vědec v naší mysli osvětluje i místa, která mají zůstat v utajení, aby byla zachována rovnováha. Takže možná i poděkovat za něco, co bylo nevyjevené v té obecné rovině. No a teď už se podíváme na pole dovednosti. Něco jsi se naučil a to ti teď brání v tom jít dál a naučit se něčemu novému. Zakládáš si na tom, kdo jsi, co umíš, jak to perfektně zvládáš. Ne, ne, ne. Zapomeň na to, kdo jsi. Jsi nikdo v tuto chvíli. Vše je před tebou a ty máš šanci naučit se věci od píky. Nevěříš? Pak si na to nezapomněl. Takže jestli máme za něco poděkovat, tak je to za to tajemství, které nás přesahuje. Za to, že nejsme dokonalí a že nezvládáme věci na 100%. Musím říct,
že dnešní den mi tohleto běží neustále dokola ve spojitosti s tímhle YouTube kanálem. Říkám, o co se tu snažíš, Rajneeshi? Proč to chceš mít všechno dokonalý? Teď to nemusíš mít všechno dokonalý, může to být prostě i s chybama, když na to přijde. Nemusíš se sedřít. Nicméně tady je informace o tom, že abych jsme byli šťastní, tak potřebujeme zapomenout na určité dovednosti. Jo, protože ve fázi, kdy už to všechno umíme, a vybavuje se mi teď rozhovor na DVTV s jedním pokrovým hráčem, když už to všechno umíme, tak to přestává být zábava. Tak je to taková rutina. A nejde dokola pořád vymýšlet něco, co by mě rozptýlilo. Jo, to už jsou potom spíš ty otázky, co bych měl dělat jiného, abych se něčemu novému naučil. Takže když vyvážíme tu hladinu toho, že nemusím být dokonalý a můžu být dokonalý, tak mi to umožní jít tou cestou déle a s radostí. Jo? A pak, když se něco povede, tak z toho můžu mít radost. A můžu zase něco pozapomenout, můžu zase něco nechat zaplout do hlouby a vzpomenout si na to zase za 3 měsíce nebo za 3 roky. Že perfekcionismus je hezký, pokud budeme kariéru a jsme kariéristi. A teď to není myšlený špatně, tam to jakoby sedí, ale můžeme potom vyhořet. Takže poděkujeme za to, že se můžeme neustále něčemu novému učit a zároveň nechtějme být perfektní. S čím můžeme počítat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A jsme znovu v poli, zapomeňte. A 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A dovednosti. Takže můžeme počítat, a jsme tam, přátelé, kde jsme byli, a s tím, že budeme potřebovat něco zapomenout. A budeme potřebovat zapomenout na naše perfektní zvládání situace, práce, vztahu. A můžeme tedy počítat s tím, že se naučíme nějakou novou věc. Kapiš to? No a vánoční dárek, co dostaneme od Ježíška? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Když budeme hodný, když ho budeme poslouchat. Tělo. Tak vidíte, dostali jsme se někam jinam. Tak, a tělo je oblekem pro duši. Tělo potřebuje pozornost stejně jako vaše duše. Ať už jste šli cestou sebepoznání či nikoliv, cestu těla si vybíráte v době, kdy potřebujete nějakým způsobem zapracovat fyzicky sami se sebou. Dobře. A 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aha, znovu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Odpoutej se. Tak, vezmi tělu veškeré povinnosti, které mělo. Tělo se chce odpoutat od toho, co je. Nechce cvičit, skákat, běhat, létat, nechce tančit, nechce vůbec nic. Toto je jasná zpráva, že se chce odpoutat od toho, co bylo, aby mohlo dělat, co ve skutečnosti chce. Což velmi rezonuje s těmi dovednostmi, přátelé. Takže my darem dostaneme volno a slouží nám to k odpočinku, aby jsme všechno pustili z hlavy. A věřím, že ten dárek bude v tom zapomnění, že zapomeneme. Že si dokážu představit, že se, já nevím, po novém roce vrátím do práce a zjistím, že vůbec nevím ten pracovní postup, který jsem se tak předtím naučil k dokonalosti, že mi to všechno vlastně se vymazalo z hlavy. A zároveň pro některé z vás to je skutečně o odpoutání, dokonalém odpoutání, že přijde změna v tom, co děláte. A objeví se vám nová cesta, nová práce, nový způsob. Tak si to jenom užijte. A nebo hoďte nohy na stůl během Vánoc. Mějte se krásně. Pa, pa.
Náhle prasknul strop. Heneke se vyděšeně podívala. Lustr se uvolnil, ale ještě stále visely u stropu. Co to povídáš? Otázala se. Nejsem Robin, sdělil jí. Praskla střecha zámku a do komnaty se vysypaly trámy a spoustu prachu, přesto ještě spolu Lucián a Heneke seděli na lustru u stropu. Nejsem tvůj život. A náhle zazněl tak velký vřískot, že Lucián málem ohluchnul. To popraskaly nezbedné sítě na louce pod zámkem. Vřískot vymlátil všechna okna zámku, rozbil všechen porcelán a nádobí, ocel zčernela a barvy na stěnách zašly. Vracím ti, co jsi mi dala. A zámek spadnul.